Dobrý den, vážení přátelé, kamarádi, známí. Tak je to tady, nastal ten úžasný den, který jsem plánovala poměrně dlouho. A nebyla bych já to já, kdybych vám k tomu neřekla kratičký příběh. Dneska je to vlastně na den přesně 6 let, kdy jsem poprvé nastartovala kurz osobního rozvoje, když jsem se začala vzdělávat v tom osobním rozvoji. A za těch 6 let se strašná spousta věcí změnila. A protože si myslím, že jsem se naučila spoustu věcí, které by spoustě lidem mohly pomoct, tak jsem připravila facebookovou skupinu, kam zvu vás všechny. Ta skupina se jmenuje Ovládni svůj stres a chci tam s vámi sdílet nejen to, co způsobuje ten stres, z čeho všeho ten stres může být, z čeho vy máte stres, ale taky možnosti, jak se s ním vyrovnávat, jak ho řešit, jak snížit ty dopady. A takže vás všechny tímto zvu do nově vzniklé skupiny Ovládni svůj stres. Těším se, že se tam sejdeme.